Jak to zvládne, no? Ale tak. No počkej, já to tady odejdu. To už jako válne. Tam děti do kajuty, ať se svezou. No jasně, ať se tam můžu. Mama pojede asi nahoře, jak vidím, tak vyběžte do kajuty. No, promiň. Dobrý. Neboj, prosím tě. Hop. Lejka. Hop. Neboj, vlezte do kajuty. A dopředu vlez, brácho. Malý tam nepůjde. Do kajuty. Ještě ne. Ještě nebyla nainstalovaná. Co? Tam, ale on jde, tady nebude.